Kde vážení sportovní diváci, já vás vítám na tiskové konferenci po zápase 30. kola Fortuna Národní ligy. Mám tu vedle sebe trenéra hostí, pana Leoše Kalvoru, dobrý den, a trenéra domácích, pana Davida Oulehlu. Jak už tradičně začnu u trenérů hostí, jak hodnotíte dnešní zápas, který dopadl ve váš neprospěch 7-1? No tak samozřejmě, hodnotí se mě to velice špatně a těžko. Musím říct, že jsme do Mantorfu zajížděli, věděli jsme, že se jedná o kvalitní mužstvo, ale zajížděli jsme s vědomím s tím, že vlastně máme ještě nějakou naději na záchranu. A no, vlastně, kdyby se nám tady podařilo bodovat, tak jsme se zachránili, trapný počet, kdyby jsme měli. Ale říkám, byla to už taková poslední kapka, ale když se vrátím k průběhu zápasu, tak musím říct, že jsme začali dobře, že jsme vstoupili do zápasu dobře, ale potom v průběhu času vlastně jsme tam měli ještě nějaké vyložené šance, které jsme nedali, ale musím říct, že s celkovým průběhem jsem velice nespokojen, protože takhle se o záchranu nehraje. To je mi to, tak snad příští rok se návrat. No, snad. Tak jo, děkuju. A vaše zhodnocení dnešního zápasu? Tak jak říkal trenér, my jsme viděli, že jsme mohli hrát o holý přežití v té soutěži, takže s tím jsme počítali, že do toho utkání vstoupí, on se to potvrdilo, my jsme nezačali úplně dobře. Dostali jsme první branku, což samozřejmě nám nepomohlo. Potom ale jsme tam dvě, tři situace po sobě řešili správným způsobem a dali jsme vlastně tři góly, to utkání otočili. Od toho stavu víceméně ten soupeř to otevřel a to bylo to, co jakoby nám sedělo. Dneska, tak jak nás ta produktivita trápila celý rok prakticky, tak dneska do té otevření obrany toho soupeře se nám podařilo většinu těch akcí dotáhnout. Takže proto ten výsledek je jako, zase si myslím, že úplně neodpovídá obrazu té hry, protože si myslím, že ta porážka pro toho soupeře je samozřejmě krutá. My jsme jenom respektujeme jako soupeře a samozřejmě nejsou to příjemné situace v tom fotbale, ale bohužel ten fotbal to prostě přináší. Takže my jsme rádi, že jsme zakončili tou vítěznou tečkou, protože moc těch brany jsme tady doma nestřelili a jsme rádi, že v závěru se nám to podařilo, že jsme diváky se potěšili třeba bodama i takovým počtem branek. Takže no. Myslím si, že ta sezona byla úspěšná a že jsme tam udělali dobrou tečku. Díky moc. Já děkuji vám. Mějte se hezky a co daří. Naschledanou.